Ahoj děti, podíváme se na stranu 10, přičítání a očítání jedno- a dvojciferných čísel, prohlížím si úvodní zlutý rámeček, vidím, že se bude jednat o písemné sčítání a očítání, takže se podívám na Teresčino video, kde to bude podrobně znázorněno. Tak, první příklad 700 a je to plus, protože tady není žádné znamenko 700 plus 46. Příklad je zapsán tak, aby jednotky, desítky i stovky byly pěkně pod sebou ve sloupečku. Čím začneme a jak začneme? Sečteme jednotky, čili začínáme odzadu a ze spoda nahoru. 6 plus 0 rovná se 6. Do sloupečku jednotek napíšeme šestku. Pokračujeme, sečteme desítky, opět ze spoda nahoru. 4 plus 0 rovná se 4. Do sloupečku desítek napíšeme čtyřku. Sečteme stovky. Zde nic není, 0 plus 7 rovná se 7, takže do sloupečku stovek napíšeme sedmičku a máme příklad vypočtítaný, 700 plus 46 rovná se 746 budeme pokračovat příkladem na odčítání, ten si nejdříve prohlédneme. Takže příklad na odčítání 957 a poznal jsem to podle toho mínus, že je to odčítání mínus 57 opět. Jednotky, desítky, stovky pěkně ve sloupečku pod sebou. No a začínáme opět odzadu od jednotek. Odečteme jednotky, to znamená, že říkáme a kolik je 7 a kolik je 7 a 0 do sloupečku jednotek napíšeme nulu dále pokračujeme odečteme desítky 5 a kolik je 5 a nula do sloupečku sto, desítek napíšeme opět nulu no a končíme stovkami odečteme stovky není zde nic takže nula a kolik je 9 a 9. Takže příklad vypočítaný: 957 minus 57 rovná se 900. Tak, podíváme se na závěrečné shrnutí. Sčítání není zde žádné znaménko, odčítání je zde minus počítáme vždy odzadu jednotky, desítky, stovky, jak u sčítání, tak u odčítání, ze spoda nahoru a pozor, při sčítání říkáme plus, při odčítání a kolik je. Tak jdeme se podívat na nějaké cvičení, kde si to vyzkoušíme. Tak, tady je řada příkladů, tak jdeme na to. Tohle je na sčítání, čili 700 plus 41. Začneme, jak to tam bylo, Odzadu je to sčítání, takže odspoda nahoru říkáme plus. 1 plus 0 rovná se 1, zelená, výborně, 4 plus 0 rovná se 4, 7, jo, ze spoda nahoru 0 plus 7 rovná se 7. Takže výsledek příkladu 700 plus 41 rovná se 741. Je zde minus, takže a kolik je, odčítáme 1, a kolik je 1 a 0. 5 a kolik je 5? Zase 0. 0 a kolik je 6 a 6. Výsledek příkladu 651 minus 51 rovná se 600. Ještě jeden příklad na sčítání, protože tady není žádné znamenko. Začínáme pěkně odzadu od jednotek. 9 plus 0 rovná se 9. 0 plus 0 rovná se 0. 0 plus 5 rovná se 5. 500 plus 9 rovná se 509. A aby to bylo vyrovnané, takže ještě jeden příklad na odčítání. 7, a kolik je 7 a 0? 0, a kolik je 0 a 0? 0, a kolik je 3, rovná se 3. 307 minus 7 rovná se 300. Můžete v pokračování tady pokračovat. Ale já se podívám tady na cvičení 1. Přečteme si zadání, vypočítejte a proveďte zkoušku správnosti. Tak pozor, tady u toho se asi trošku zastavíme. Takže cvičení A 500, není zde žádné znaménko, takže budeme sčítat 500 plus 38. Ze spoda nahoru říkám plus. 8 plus 0 rovná se 8, 3 plus 0 rovná se 3. 0 plus 5 rovná se 5. No ale pozor, ta zkouška správnosti. Ha, já si to napíšu takhle vedle sebe: 500 plus 38 rovná se 538. A já už vím, když dělám zkoušku správnosti ke sčítání, tak odzadu odčítám. Takže. Budu odčítat písemně, takže zkouška, napíšu si ZK, zkouška a odzadu odčítám 538, odčítám minus 38, jednotky pod jednotky, desítky pod desítky. Možná, že když to napíšu to číslo 38 takhle odzadu, tak to bude i lepší se trefovat ty sloupečky. Tak, teď si vemu pravítko. Tak, pěkně potrhnu, výborně. Tak, a teďka počítám 8. A kolik je 8, 0, 3, a kolik je 3, 0. 0, a kolik je 5 a 5. Tak, toto číslo se shoduje s tímto číslem. Takže jsme počítali správně. Tak to byla ukázka sčítání i se zkouškou správnosti. Pojďme se podívat na to odčítání 9 a kolik je 9 a 0. Začali jsme od jednotek ze spoda nahoru a říkáme a kolik je. Desítky 7 a kolik je 7 a 0. 0 a kolik je 2, 2 a 2. Tak a když je to odčítání, tak odzadu, radši si to ukážu jako když to je napsané vedle sebe. Takhle. No a kontroluju to odzadu tím, že sčítám. Tak, už se mně to povedlo zkouška. 200 plus nic nepíši 79. Tak buď to napište, takhle pěkně 79. A nebo jestli si nejste jistí, tak radši od jednotek. Tak a. Podtrhneme pravítkem. Na to si zvykněte žádný od ruky. No, a teď sčítám. 7 plus 0 rovná se oh, 7. 9. 9 plus 0 rovná se 9. 7 plus 0 rovná se 7. 0 plus 2 rovná se 2. Já už jsem tady byl v jiném sloupečku, přemýšlel jsem napřed a to taky nedělejte. Takže výsledek zkoušky 279 schoduje se s tímto číslem, takže jsme počítali dobře pro jistotu ještě řešení. Máme to dobře. Takže jsou tady další příklady i na další stránce. Tady... Takže máte mnoho možností, jak si dovednost písemného sčítání a odčítání procvičit.